Ahoj, zdravím vás dneska z našeho herního studia. Mám tady vzácného hosta Davida Vytázka. Ahoj, Dave. Ahoj, Táni. Ahoj. Dejva jsem si pozvala, protože pro mě znamená to, že propaguje fotbal na sociálních sítích, což je za mě výjimečné na Českou republiku. Moc influencerů, co by propagovalo český fotbal, není. Je to tak? Je tak. Takže se to, toho tady dneska pustíme. A na úvod, ty seš z Vyškova, tuším? Z Vyškova, přímo z Vyškova. Přímo z Vyškova, z takže... Z paneláku. Z paneláku, já jsem taky z paneláku, z Ostravy, ty z Vyškova, sedíme v Praze, točíme podcast spojený s Ústím, takže paráda, trošku gulášek na začátek, ale to nevadí, vracím se zpátky k tomu fotbalu. Proč vlastně ty a fotbal? Dělám to od malička, a přišla mi škoda, když jsem se vrátil po ostrově, to nedělá dál, víš. Hlavně mi to miluju, jako nedokážu prostě bez toho být vlastně. Takže když jsi byl malý, tak jsi studoval... Od česky od pěti. Od šesti, od pěti, takže už nějakou základní školu. To byl jsem vaše ve školce, podle ve školce. A chodil jsi do nějakých prostě kroužků? Do kroužků, pak normálně jsem chodil jako přípravka, žáčci, dorost. Chodil jsem i na sportovní školu, do toho jsem dělal gymnastiku a atletiku ještě. Takže tyhle všechny věci jsem dělal a pak jsem zůstal u fotbalu, no, jako brankář. Jako brankář. No a proč zrovna brankář? Nemám rád běhání moc a, a byl jsem vysoký. Ne, prostě Jasně. mě prostě tam zavedlo. ti to tam zavedlo, mm. no člověk, jak potom se nějak takhle vylíhne, tak... Ale neměl jsem rád běhání, jako fakt šíleně. Takže, jo. Mm. Teda... Tak já běhání taky vyloženě nemusím, ale že by ho nenáviděla, to ne. Více bych se bála teda čekat někde na ten balon. No a tak co se týká teda toho, že jsi samozřejmě spojovaný s Love Islandem, dostalo tě to více asi do povědomí vlastně dost českých. Moc. No. Jo, proč jsi tam šel? Viděl jsi někde plagát, řekl jsi, chci zbohatnout, nebo chci se zviditelnit, chci si najít tu lásku, tuším, že tam byly i nějaké kauzy, že si nějakou lásku už by předtím měl, jo, takže pověz mi to. Upřímně, podle mě, když jsem dělal jedničku, tak jsem si říkal, ty vole, tam jsou hrozní borci, to bych měl jít zaskórovat. Nějak jsem ani neposlal přilášku, jen teda to moderovala jiná, jiná, ta, nedělala to Zorka, dělala to nějaká Moravcová, myslím. Mm -hmm. A tak si mi napsal, ona mi napsala, se přihlásím do dvojky, jsem poslal přihlášku úplně ze srandy po tréninku a vzali mě, máš tam různý, jako hodně druhů castingu. A než jsem prostě tam šel, tak jsem si našel holku, prostě jsem se našel holku, to jsem pak byl, úplně jsem se s tím nerozešel, než jsem tam šel, tam jsem si našel další holku. Yeah. Tak, takový trošku. Zas, zas jako trochu trouhelník, ale zase bych z toho nedělal úplně vědu, myslím si Jasně. prostě, že jsme mladí vlastně přijde, by, že v dnešní době má každý jako víc takhle to dozehraný, takže bych z toho vlastně nedělal žádnou vědu. Jasně, já si tě tam na jednu věc. Taky jsem v životě měla nabídky jít do různých takovýchhle soutěží, i třeba ještě dramatičtějšího typu. Než... Například? A mě většinou něco jako přistane ze Slovenska, tam ty farmy a podobně. Okay. A já si třeba nebudu představit, že bych byla nějaký čas bez příjmu, a hlavně, že bych bylo nějaký čas jako bez telefonu. Jak si to, pane, že všechno zvládnu? Tak to není úplně bez příjmů. Oni ti to, to je normálně, to řeknu. Oni ti normálně uhradí to, co bys normálně vydělal, aby si zaplatil nájem, to ti normálně dají. Mm -hmm. Nic tam jako nějak není. Protože počítají vlastně s tím, že když vyjdeš, tak vlastně budeš mít šanci si to prostě vydělat. Jasně. Tam to, to tak prostě je. Máte šanci si to každý vydělat, jako já třeba. Aha. A vyjdeš, máš nějaký sledující, to, jak se chováš, to, jak se prezentuješ, a pak si buď prostě vyděláš, že to zvládneš, jsi chytrý, trošku vyčuraný, dokážeš to, anebo prostě ne a zapadneš zpátky. No, začátek, lidi. no, ještě jedna věc, jako vyděláš taky, ale vlastně ta fyzická příprava, třeba ta fotbalová, tak to přece bylo, nedoženeš ty. Bylo, no. to, bylo to, těžký, doženu. Jo? Podle mě jsem to, no, podle mě jsem to už předehnal zase. Předhnal. Protože, no, protože víš, jako, já jsem vždycky byl takový, že jsem se nebál trénovat jako navíc, víš, dát si navíc, a vždycky jsem to vlastně dělal. A prostě vlastně já chodím teďka, chodím dvakrát denně trénovat k Kondičákovi, já chodím furt, myslím si, že jsem dost A chodím trénovat furt, jako, takže mi to vlastně jako nevadí, protože upřímně já vlastně nemám úplně jako moc, ne, ne co dělat, ale vlastně mi to naplňuje, víš, a já ten fotbal nikdy nedělal pro peníze, jsem to nikdy nic neměl. A teď se konečně začíná vracet po těch 15 letech. Mm -hmm. Takže vlastně já to dělám ještě s větší chutí a radostí teďka. Takže si to, dá se říct, že si to konečně po těch letech začínáš užívat. Jo, já si to užíval vždycky. Bylo to zdarma, obětoval jsem tomu prostě slzy, krev a pot, vlastně dá se říct. Dojížděl jsem vždycky všude, dával si navíc. Ale teďka se to prostě začíná vyplácet, no. No a tak když jsi k tomu směřoval od malička, co škola? Jaký máš vzdělání? Mám maturitu mám maturitu, zdravotnické liceum, udělejte si maturitu. jsem být, chtěl, to, nikdo mi to nevěří, chtěl jsem být doktor. Aha. Uh -huh. I táta mě k tomu vedl, studoval jsem i pak matematickou školu. A pak jsem šel tep... no, jsem matematickou, pak jsem šel na to sportovní. A pak jsem šel na to zdravotnické liceum, mám maturitu, no mám z biologie a tedy. A potom jsem nechtěl na výšku, to jsem úplně nechtěl, takže mám C1, angličtinu, ještě roční, anglický, Ročně anglickou školu mám ještě, vystudovanou. Tak to je asi do života to nej, nejdůležitější v dnešní době. Jako influencer. Jo, úplně se domlu, domluvím se všude, úplně. U, jasně. Třeba když máš tu spolupráci, dejme tomu, s e, Sáskovou kanceláří, kterou prostě propaguješ, tak ti ti občas pošlou někde byl do jsem, světa. A, byl jsem a... albány s ním a poslali mě do New Yorku. Úplně v pohodě se domluvím všude. Poslali tě do New Yorku? Mhm. Mm Bylo to tam jednoduché letět? Nebylo úplně, no. Já jsem. Mám trošku na tebe informace, že pár mých známých nedoletělo na tiskovou konferenci včas. Kvůli letadla, které bylo spožděné, a že tě nějak vyvedli z letadla nebo něco? Nebo... Fortuna dělala zájezdy pro lidi no. a oni se tam trošku prostě napili a já, jsem, se, já, jsem já, nepiju a já jsem se dělal vedle nich a normálně to řeknu, dost jsem tam s nimi pohádal, protože jsem se dělal vedle nich a oni tam pili a oni si mysleli, že jsem pil i já, to mě vyvedli a já jsem prostě nesouhlasil. Já jsem prostě nic neudělal a nehodlal jsem jako vlastně z toho letadla odejít a bylo to americké letadlo. Kde si s tebou asi nikdo nepáral, nepáral. no. ale jako, já jsem nechtěl a proto to se jako, zdrželo třeba o hodinu. Uh -huh. proto já jsem prostě neřekl, že neodejdu. Já jsem prostě byl úplně až kuritáci. No, já jsem prostě řekl, že nejdu. Aha. Já jsem nic neudělal, víš? Říkal, doneste mi, já si dýchnu a to najednou nešlo, víš? A do toho letadla už tě nevzali zpátky? Ne, zruš, ne nevzali, dokonce nám zrušili i cestu zpátky, takže jsem musel okupovat úplně nové letadlo. Museli jsme z Amsterdamu těšit do Londýna a z Londýna letět do Ameriky. Bylo okay. to složitý. A byl jsem fakt naštvaný. jsem. Ale ten zážitek s tou Fortunou UFC, jsem jako vděčný, bylo to super. To jsem ráda. Každopádně tvůj výstup i potom na, na Instagramu stál teda za to. Jo, to jsem měla už pocit, že jsi opilej, ale věřím, že jsi možná spíš byl teda unavený, já, když to takhle říkáš. Já jsem byl úplně hotový. Jsem nespal, měl jsem ještě žedlek, víš, ta Ameri já jsem pak se vrátil a já jsem, myslím, 14 dnů nemocný. Hmm. Protože jsem prostě doletěl, moc jsem nespal, Byl jsem vlastně na tři dny na otočku a ten nějaký procházel zápas o 6 ráno, a jsem tam byl UFC. Jasně, no. Takže dva zápasy prospal a pak byl ten hlavní zápas, jsem se soustředil a jsem byl fakt KO. A pak jsem byl nemocný, no. My jsme teda u těch marketingových věcí a tvých nějakých jako spoluprací do budoucna, čemu se hodláš nejvíce věnovat? Tomu fotbalu. Fakt, já chci zůstat u fotbalu. Já nechci dělat žádný MMA, když mě někdo třeba vyzýval nebo tak. Já v tom fotbalu vidím úplně jako obrovskou díru na trhu, prostě víš přijde mi, že ten marketing v českém fotbalu je úplně jak kdyby zanedbaný. Mm -hmm. Nikdo moc to nedělá, mám tady třeba Honzu Medra, hory co dělá YouTube videa a pak teďka Mladý začíná, jsou tři, co znám, ale nikdo jiný to jako pořádně vlastně nic nedělá. Z těch všech mám vlastně největší Instagram a myslím si, že je v tom jako největší potenciál, než dělat MMA, jak dělá vlastně dneska každý. Dneska každý influencer, co něco kdyby neumí, dělá MMA? Vím, je to takový jako velký trend. Přijde mi, že jsme se byť sama figuruju v bojových sportech a jsem tím odkojená, ale fakt z důvodu, že teďka je prostě profi zápasník, partner taky a podobně, tak přijde mi, že jsme se vrátili do doby tak zpátky, když lidi koukali na gladiátory a prostě je to takové zvláštní, takže jsem ráda, že se z toho fotbalu ujal. No a koukal jsi třeba tady na nás, na vlastně FK Viagem Ústí nad Labem. Aněla jsem se a slyšel jsem, že na vás chodí hodně lidí. A chodí na nás hodně lidí a hlavně a se věnujeme právě hodně i těm sociálním sítím. Podle mě to máte jako, podle mě první je teda Sparta Slávy a pak jste vy, jakože jaký máte marketing, hodně slušný. Jo. A to nikdo nedělá, víš? A to je ta největší chyba. Proto podle mě na vás chodí lidi, i ve třetí lize, jste vidět, a to hlavně díky tomu marketingu. Ale to tady v Česku nikdo moc nechápe, si myslím já osobně. Tak snažíme se na tom dělat. Máme teďka za sebou třeba ohlášení takzvaného výstupného. Nevím, jestli se to k tobě dostalo. Vlastně, když jdeš na náš zápas, tak se neplatí vstupné. Vstupné vůbec neexistuje, mm -hmm. ale platí se k výstupné, dobrovolné výstupné. Co to je? No, když to znamená, že když dáš. odcházíš a líbilo se ti, tak můžeš hosteskám něco dát do kasičky. Jo, hosteskám? Jo. A ty to nechají? Ne, ty to pak dají samozřejmě na patričné místa, kde se ty okay. penízky mají a rozdělit, tak je máme nadaci, která se jmenuje Vykopej se a to vlastně právě působí tak, aby a do budoucna se myslelo i na malé fotbalisty, které třeba nemají, kteří třeba úplně nemají finance na to, prostě se věnovat sportu nebo Prostě na dobré věci. No. To je dobře. A, takže když jsme u toho marketingu, mm, tvé sociální sítě jsou třeba plné a, prodeje, řeknu, kopaček. A, jak se ti dělá taková spolupráce? Jsi třeba i nějaký testující, co se týká těchto věcí? Takhle. Já jsem nikdy úplně nebyl jako na kopačky, ani na rukavice, Aha. protože vlastně mi tehdy kopačky kupoval táta a já jsem měl fakt jedny kopačky třeba na tři na 4 roky, s tím, protože mi nerostla noha už. A s tím, že mě, mě vždycky zašivali a nakupovali si nový, protože kopačka je docela drahá, jako, mm -hmm. když to vezmeš, jako 7 7000 je docela dost. No a pak prostě jsem se vrátil a říkám, tak to změníme, no, uděláme nějaký slový kódy. A teďka jsem vlastně největší, má to, nebojím se to říct, největší ambasador team sportu. A otáčím, když to řeknu takhle blbě, půl milionu měsíčně na kopačkách třeba. Mm -hmm. Že prostě přes můj slovový kód, což je VITAS, používejte <laughs> tak, lidi nakoupí přes půl milionu. A jenom na Eleventy Sportu, ať už je to kopačky, chránče, a rukavice, tyhle věci. Přes půl milionu. Každý měsíc. Když, jsou Vánoce, tak to je jako víc. Jasně, to se více hypne. Do toho teďka mám ještě ten faul, ten dělá protiskluzové ponožky a zároveň dělá ještě chránče s vlastním obrázkem, co si ty navolíš. Mm -hmm. Pošleš třeba fotky, třeba tebe bych tam poslal. No, przné. Fotky, třeba Tanička, moje láska, víš? A tady třeba bychom měli naše kočky, víš? Aha. Mhm. Jak víš, že mám kočky? Uh, Pravděpodobně říkala, že by si to hodila nohy mezi kočky. Jo. Hm. Tak to jsem ráda, že si to Jo. Já. já mám tři nahý kočky, no. Tímto zdravím Henry tu doběho a broučku. Vracíme se zpátky k našemu velmi vážnému rozhovoru, mhm. když jsme u těch koček. Tak, pojď do mě. Jaké se ti líbí ženy? Jo, těžký těžký, mm, myslím si, že tohle, měl jsem jednu z nejhezčích holek v České republice, Bondino, měl jsem, podle mě, jednu z nejhezčích holek v České republice, Brunetu, uh -huh. a chybí mi tam ještě, ještě Černovláska, takže teďka bych chtěl nějakou Černovlásku, ale neřeším to, musí prostě mít jako něco v sobě, víš, nějaký ten drive, vlastně musí být takový ten hezký, prostě obličej, pak záleží mi hlavně na obličou na hezkých nohách. A opět to vlastně jako neřeším. Jako vztah nehledám vůbec. Vztah nehledám. Nebo tak. Tak viděl jsi naši sekretářku? Viděl. Se ti líbila, co? Já docela jo. <laughs> Naše světlanka. No dobře, takže tu černovlásku ještě můžeme dohnat. Jo, jo to... 100%. Není určitě problém. To Oben, se udělá. Se. Ne, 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 ale domluvím ti tu světlanku. To zvládnu sám. Tak, teď jsme mluvili o ženách. Co říkáš na muže? Jsem gay? No, taky jsem se to u tebe někdy dočetla. Fakt? já jsem. mi, že. Čistě, jo. No, fakt tohle. Jakože, dám si to občas strandu, ale jako, že tohle jsou jako věci, které přezraní. Nemám no bych to řekl, ale vůbec. Jasně. Dobře. A to četla? Uh, tuším nějaký. Uh... No, teď si nespomenu, ale vážně jsi jsem to vymyslela. Nevím, to ne, vymyslela. Chtěla jsem Já tě nepotřebuji nachytávat, já tě potřebuji mít na své straně. A... Tak to mě zaskočilo, to mi nikdy nikdo neřekl. Toto. Víš, proč to je? Já už vím, proč to je. A... Kdy jsi si pracoval někde jako zahradník? Jo, no, pracoval. A ten šéf právě mě vyhodil a pak mi další den napsal, že jestli chci, tak ať dojdu k němu jestli chci vyřešit práci, fakt jestli chci vyřešit práci, tak ať dojdu k němu, tak jsem mu napsal do prdela. Hmm. A už jsem tam v nešel. Fakt tohle... Takže to, si myslíš, že po tobě vyjel a cítil no, jsem to tam někdy jako i, i během práce? No, řešili jsme jenom, že mě bolí záda a on říkal, že dělá jogu a tak mě chtěl pozvat jako k sobě. a A říkal, že to můžeme udělat práci, on, říkal, že tam má tak jako hezký studio, že to můžeme udělat u něho. Říkám, takhle, já bych se dokázal vždycky bráně, já jsem ve v pohodě. Ale spíš mě pak nasral tím, že mě vlastně vyhodil za to, že jsem špatně zalil mm. Ty vole, špatně zalil kytky. Pěstovali jste aspoň nějakou marihuanu nebo nějaký, no, ne, nějaký biznis? Nějaký zahraniční, to bylo, nevím, co to bylo za kytku, jsem mu špatně zalil, přitom to po mně kontroloval vlastně jeho zástupce a on si pak vymyslí tohle, vyhodí mě a další mi napíše, no tak můžeme to vyřešit, dojděte ke mně a rovnou si poslučíme. tu jogu, víš, trapný. A to To bylo, tra to bylo trapný, víš. Tak takový um, mítu v opačný variantě, než se ve světě řeší, no? Mm. Nevěděla jsem, že to je i takhle mezi. a To bylo stejným, dřív. Pohlavím, no. To bylo dřív, jako víš. To, to bylo dřív. No, jo. to bylo třeba 19, jako vůbec. Mercedes nebo BMW? Mercedes. Proč? Mám Mercedesa. Jo. Mm. Máš rád? Moc. Far. Jezdíš s ním na tréninky? Jezdím. Byl jsi někdy v ústí nad Labem? Byl jsem tam jednou a byl jsem jenom na fotbalále. Aha, a fandil jsi komu? Měl jsem tam takovou jednu partnerku, tehda, takže jsme byli na fotbale. Nebo chtěl jsem na fotbal, vzala mi na fotbal. Mm. Ty na všechno jedeš přes ty ženský, ty. Jo. Docela. Takže jo. se ti líbí ústečanky, jo? Trošku možná. Když, když mají dlouhé nohy, jak jsme se dozvěděli, a nechají tě na pokoji a nebudou chtít, vztah, tak se ti budou líbit ústečanky. Díky. Ohodě. Býval jsi teda dříve na ostrově kde si prostě nemohl trénovat, musel se odříznout od tomu běžné denní rutiny a toho, co má každý člověk rád, potřebuje realizovat pro nějaký svůj osobní komfort. Jaké bylo žít najednou s cizími lidmi a sdílet s nimi třeba koupelnu? Já tam chodil na hej. Fakt, mě to je tohle úplně jedno. Já to neřeším. Já jsem takový splachovací, mě hrozně moc jako věcí jedno, moc věcí mě vlastně ani nerozhodí, neřeším to. A vlastně, že, že, že jsem měl takovou tu pauzu, pomohlo mi to, protože já jsem měl plotínku vyřizlou. Tak jsem totiž pracoval před Lávajlandem tady v Praze různě po stavbách, dělal jsem stěhováka, tak jsem si jednou udělal plotínku, 5 mm. Bylo to jako na velkou operaci, ale našel jsem tady jednu paní, díky ní jsem to vlastně vycvičil, takže jsem žádnou operaci nemusel, cvičím ty cviky dodnes, abych prostě byl OK. A vlastně jsem tam cvičil furt, soustředil jsem to dýchání do toho břicha a tyhle věci, a pomohlo mi to, že se pak mohl vrátit a byl jsem OK. Takže ti vlastně ta pauza prospěla. Jo, pošpila. potřeboval jsem mu, víš. Já jsem trénoval furt přes bolesti hrozně, já jsem nemohl zvednout nohu, já jsem takhle zvedl nohu levou a tohle jsem mi prostě klepala. Nemohl jsem nic. No a co, nějaká intimita? Tam? No. Tak s tím nemám problém. Je to je fakt jedno. Ty vole, to je jako vážně, to, tu už si mohli jít rovnou točit někde porno. Tak já jsem viděl, že to nikam nedají. Že to dá, ale bude to třeba přes peřinu, chápeš? <laughs> že si to pošlou kameramani mezi sebou. <laughs> no jakože podle mě, ti, se na to dívali, tak to muselo být zajímavý, ale ne, ne, neřeším to fakt. Já se ti přiznám, že jsem s tebou neviděla ani jeden díl, že jsem téhle show neviděla v životě ani jeden díl, protože už jsem asi nějaká jakože starší, ale samozřejmě z médií vím, čtu, znám, takže si jako nedovedu, dovedu představit, co tam bylo, ale jako hustý teda, no. Ne, fakt si nemám vůbec problém. No, vlastně... tak A nezvažuješ třeba OnlyFans do budoucna? To to nepotřebuju. Já fakt chci dělat fotbal. Já se vlastně trošku upřímně chci od toho lávat, Islandu prostě trochu odprostit, víš? A myslím si, že se mě to docela povedlo, jako víš? Že se mi to povedlo díky tomu fotbalu, protože když se podíváš na většinu, tak vlastně znáš kvůli tomu, že jsou třeba jako byli v Love Islandu, ale vlastně nemají tam takovou tu přidanou hodnotu nikdo moc. Jasně. Ne nevím o tom, jako víš. A hlavně pokud ta přidaná hodnota tam je, co to je? Je to box nebo MMA zase? Hmm. Dá to prostě každý dneska. A mě to vlastně nebaví ani už. Nějaký tvůj největší fotbalový cíl? <coughs> takový jako největší. Zahrát si první ligu prostě. Chtěl bych si zahrát první ligu. Chtěl bych hrát za nějaký tým v prostě. Mohl mm -hmm. bych na tady kousek. Je to takový jako sexy. První liga, jo. Nemáš mm -hmm. ambice třeba v nějakých německých. Chtěl bych si zkusit určitě někdy zahraničí ale takový ten primární cíl je prostě dostat se do té první ligy. A to mi zatím vlastně bude stačit, aby to ukojilo nějaké moje touhy. Mm -hmm. A pak, jak z toho se ukojí, tak nastavím nějaký další cíl. Mm, tak já ti přeju, ti to splní. Děkuju. A, no a nějaký nejvyšší cíl ve vztahu asi nemáš, co? Vztah nechci ani vůbec. Já jsem si třeba upřímně řekl, že vztah si třeba do 30 let. Aha. Uh -huh. já jsem byl dost zklamaný z toho, dost mi to vlastně jako rozhodilo. Ne, Čekal jsem, že budu z toho rozhozený třeba jako půl roku. Trval to asi týden, než jsem se zpamatoval a už jsem zase byl v pohodě. Ale říkám, já vztah nechci, protože když jsem ve vztahu, jsem slabý, víš? Mm -hmm. Jsem slabý, protože prostě dokážu odpouštět, dokážu prostě dělat nějaké věci. A jsem slabý, ta holka to podle mě pak časem vycítí, že jsem slabý v tom vztahu a začne toho zneužívat, si myslím. Takže prostě nechci vztah z toho důvodu, aby prostě vlastně já se posouval, protože i v tom vztahu, když mám vztah, tak dávám víc té holce, než dávám sobě. A to je špatně prostě. Nechci vztah, nechci. Třeba do 30. Dokud pojedu kariéru, já nechci holku, přisám. A to se budeš posunovat cihličku po cihličce, byteček od bytečku, to je tvoje představa do života? Ne, moje představa je taková, že já jdu sám na sebe. Fakt. Já jdu sám na sebe, na tým, ve kterým budu hrát, a nebudu se zajímat o holky, které vlastně já to nechci myslet zle, ale vy jste všechny stejný. Aby tě nezačala brzy bolet ruka, víš? to mě rozhodně bol nezačne. To určitě ne. To spíš, ne, to rozhodně ne, to já jako občas možná, ale spíš jako... Já ti domluvím jako spolupráci s nějakým sex shopem, v klidu. Na to no, se já, už já si myslím, že mám kamarády dost. v dnešní době. Ale nechci prostě jako holku jako určitě ne na vztah. Rád budu s ní kamarád, rád s ní někam třeba zajdu, ale určitě nechci, aby to brala, že spolu třeba chodíme, protože s ní prostě s chodit vlastně nechci, víš? Jsem, pak, jsem prostě pak slabý. Nesoustředím se na sebe, soustředím se na její problémy a ne na ty svoje a nechci vztah. Vůbec. Nechci. Fakt ne. Dobře. Já to respektuji. To úplně nechci vztah. Přeji ti, ať, ať se ti to naplní, ať jsi hlavně prostě šťastný v tom životě. A Je to za mě to nejdůležitější, co můžu dělat. Ať jdeš prostě za svými sny. A moc ti děkuju. Taky děkuju.